Ahoj, já jsem Markel Zářez a v dnešním videu bude pokračovat, že vím, že Mouša dělí dva, tak to můžu vás, že si koukala ten klub na profil jako Zářez. Dobře. A opět dáte všechno vejli, takže by to nemusel dělat nikdy znač pohyby. Dobře, Aží, můžeš pokračovat, bude pokračovat, víš, jak jsi říkal, a hrajeme jich dvě postržení a můžeme hned hrát. Váží, musím jenom počkat, snad to načetlo, Tak tady máme 8. úroveň, váží mi. Jasně. Tak jak víte, bude to někde tak, někde tam, kde jsme jako, kde jako váží se mít jako nějaké zimě, jako kde se mi vzal jako sníh. A tady můžeme potkat takovéhle sněhové mužíčky, takové sněhové mužíky váží. A tady je taky sněhový muž, který váží ještě kešou na vás drhá koule, které jsou nevěřeče po energii. A z toho pozdraví však někdo zůstal, váží mi. A zůstala, že se takový, jak víte, dole toho chlapíka, tak ten byl pojí potřeží a ten je tam je i taky v tomto potřeží, váží mi. Jasně. Dobře, váží. Víte, že takového sněhového mužíka, sněhového muže lze zatržet vaší zbraní, ale toho sněhového muže, který nám zrhá ty koule, ty sněhové koule, už ho nezatržet zbraní, si to jedině do něj buď nožou, nebo na něho skočit. Jedno, co s ním povedete. Výborně, nesmrtelno, výborně, nesmrtelný lék, dobře. Dobře, ale i když vás máte ten nesmrtelný lék, tak je to nebezpečné, tak je stejně něco nebezpečné požívat, tak je nebezpečné požívat propast, nebo vážím jasně, nebo vážím ano, jasně, jasně váží to, víte to, jak vás může máš váží, jasně. Už to bude, když budete těsit toho, tak teď označit ten checkpoint, že to tady chci probat, váží. Jasně. No váží. Tak já jsem pak opravdu, viděl váží, že to minulé videu to nějak jako publikávalo, že nějaké v té perspektivě objektivě, že publikávali. No váží, ano, jasně. A možná, že to bude publikovat i tady váží, já nevím, jestli to teďka vidíte, já nevím. To můžu vidět, když se váží, jestli to mám, když váží, to mám nahraně, když jsem přesně hotový. To nic váží, jak teďka hrajeme ještě i osluhoveň a hrajeme, hrajeme stále. Tady váží mi, výborně, to je další život, váží. Jo, vidíte, že pošla splaskla, jak si mohli vidět tu pošlu, která splaskla, protože se na ní přijížilo stále, ale to pošla tak nějak dlouží dlouho nevydržela a potom splaskla. Dobře, váží. Taky jsou, taky víte, váží. Víte, taky některé prostě pošiny, když to žena mají taky nějaké své vlastnosti, váží. Dobře, váží. Dobře, váží. Teďka bych měl dávat pozor, aby mě něco, aby mě zasáhlo něco nebezpečného pro energii, protože váží, já už mám pouze, já už mám fakt slabou energii, váží. No, jinak naštěstí úroveň už 8 úroveň dokončuji. Váží, ano, jasně. A nyní půjdeme váží mi, jasně. Dobře, váží, to by byla 8. úroveň a jdeme do 9. úrovně. Některé úrovně a váží, zrovna v tomto dílu, mohu to dělat. Některé úrovně váží, budou docela jaksi namáhavé. Ano, budou docela pak opravdu namáhavé, tak namáhavé, že některý bude položení, že některý úrovní bude, budete mít čas více jak 5 minut váží. Zrovna váží ten čas začal na 5 minutách a na 3 sekundách váží mít. Když této úrovni. Dobře váží. Dobře, váží. Teďka tady, jasně. Dobře. Jo, a některé sněhové mužíky váží pozor, může mít to vyžádní. Obzvláště, které sněhové muží. U některé sněhové muže. Musíte vážit, že jsem šťouknout, musíte, aby byli mrtví, musíte je, musíte jim šťouknout více jak třikrát váží. Jasně. A taky pozor váží na tohle. Tohle za toho zaváže si to zavář jasně ten špín pouze váží zbraní, ničím jiným. Jasně váží mi. Teďka tady, jak víte, teďka tady to podlezeme. Dobře váží. Jasně. Mluvíte váží, asi vím, proč se této úrovni položil ten čas, když na času 5 minut a 20 sekund. Protože váží, některý úrovní váží, jasně jsou, můžete už kouří, váží si taky samé, váží samé, ty zvláštní mince váží, jasně, ty to zvláštní mince váží, víte váží. Jak jsem se o tom minulém videu lakto zažil, že to je to, že když jsme hráli, to víte, jak jsme se o tom tehdy bavili.
tak víte váží. Tak někde u oni taky z takových důvodů váží, že si mají taky položí čas. Dobře váží. Teďka tady se, teďka, jo dobře, takhle jsem se těsně mezi. Dobře váží, teďka zpátky. Dobře, zpátky, jak jsme byli. Jasně. Dobře. Teďka tady toho zasrží. Tohoto sněmového může zasržit, aby on byl, aby bylo po něm, musí do něho dokonce pětkrát. A já jo, váží, mám docela hodně, mám docela slobou energii, tak bych se měl, tak já bych se měl dávat docela velký pozor. Váží mi, ano, jasně. Dobře. Jasně váží, teďka tady spadneme. Jo, pozor, tady je tohle, to váží jasně nebezpečí po život. Tak, teď jsem tomu nějak nestačil uniknout a potom mě tohle to zabilo, váží, no nic, váží, jo, to jsem teďka, to se snaží, vždycky to tady. Dobře váží mi. Jasně. Dobře váží, teďka tady. Jasně váží mi. Tak tady spadneme. Je, teď se spadl a spadl se rovnou do cíle, tak už nemůžu. Já to něco, víš, všechno tak bylo, tak jsem už nemohl to všechno ten zbytek toho zbývat, protože se spadl do cíle a tím se dokončí úroveň. To není záží. Jinak může hrát, jak může vážím, jak vážím, může hrát další úroveň. Když tady desát, když tady desátou úroveň. Dobře váží, milí. Jsme v deset, hrajeme desátou úroveň, jak vidíte. Dobře váží, tam se již a tam vidíte, že bude dát vedle sebe tyhle ty rastečky, již nebezpečné. Nebo rastečky ne, ale tyhle ty makřače, nebo nevím, co to je, nevím, jak to mám nazvat, ale je to prostě, ale je to prostě moc nebezpečné, je to nebezpečné o život. Dobře, teďka. Váží jasně. Dobře. Jasně. Ano, dobře, váží. Tohle není cíl, to je nějaká socha, váží jako kdesi. Však se na ní dá skočit, váží taky, jasně. Však se na ní dá přistát. Tak tady nic není, tady není žádná rozečka, ale až tady váží. Dobře. Tady v té plošině jenom jedna. Ale fakt já nevím, co to je, ale nevím, proč mu říká nás zasečka váží. Dobře váží. Teďka tady spadnu. Váží pak zemště tady tomu říká. Jasně. Pak spadnu po tamto řetězové hlaně, jasně. Pak tu tady, jasně, tady se říká život navíc, jak vidíte. Dobře, pak tady skočí, pak tady checkpoint, dobře. Jasně. Tak. Koláče zastržím mojí pistolí, jasně. Tak tady toho váží. Dobře. Jo, váží, tady je cíl, váží. Koláče se na ní potkal, cíl váží. Takže bych byl vážně do cíle, když chtěl dokončit tu druhou úroveň, tak už vím, kde je cíl váží. No dobře. Tak není to všechno, jak jsme se napozvěli v té úrovni. Jasně váží. Dobře. Jasně. Dobře, já spadnu, váží, až tady se nabednu, když jsem další náboje. Tak, tady ty váží, asi jich zastrželím. Dobře. Teďka tady váží. Dobře. Teďka tady budeme, ano, sem, po klíč od tuhly váží mý. Dobře, váží, já spadnu rychleji, aby to šlo rychleji, tak tohle to udělá váží na tom, váží. Podržíte, že veškeré že okolo toho řetězová jsou váží tak úzké, že více váží, jasně váží, že více váží, myslel bychom to udělali rychleji, by to šlo tak, že bychom museli být takhle naklonění váží, no, víte, takhle to prostě, takhle ta hra prostě programovaná je, váží mý. Dobře. Tak, to neškodím, a to by poslední, ne, a to by poslední zneškodní netvor, nebo nepřítel, ano, a všechny mince jsme si již pozbírali. A teďka váží se získal klíč od pokladu, od nějaké tuhly váží. Váží se získal tady úzlovou lepku a již dokončujeme desátou úroveň váží. Dobře. Bravo váží mi. Tak jdeme hrát jedenáctou úroveň. Dobře váží mi. Jasně. Výborně váží, jak zadám do topáku a spolozní tuto pohyblou plošinu. A hrajeme nějak, a taky hrajeme již, a již hrajeme jedenáctou úroveň, váží. Dobře. Ano, váží, ano, jasně. Dobře váží.
teďka dají říznou klíč od tuhly s pokladem vážný. Ano, jasně. Dobře. Dobře vážný. Dobře vážný, tady to víte, tam se to může být opět takový ledový muži a to se drží můj pistolí. Protože jinak by to asi nešlo, víte vážný, jak by to asi nešlo. Teď se ještě zase že to sněžného muže, jak váží asi na vás vrhá koule váží. A tady je tak, a tady je opět. No, dobře váží. Jasně to dá, to váží jasně. To váží neškodí, teďka tady to podlezu. A tady váží druhá s pokladem a s jakým pokladem, taky s týče za tou lepkou váží. Tak, tady to podlezeme. Už se počká, až se tohleto zastačí a zase jako až se tohleto váží jasně, až tohleto se stane to, že se to všechno jako do sebe, jako do plošiny tohleto jasně váží. Ano, jasně, tady, hele, tady se teďka jsme tady, a již tady byla Benna, tam byl živo najít, dobře. Je, teď se spad váží. Dobře. Výborně váží, bles, ten se hodí. Tak, teď to váží jasně, rozjedeme. Výborně, dobře váží. Bez jsme již využili, jako docela ano. Ale váží, zase, jak vidíte, již má slabou energii. Dobře váží. Má se hodně slabou energii váží, měl bych tu energii zase nějak nabrat váží, ale nevím jak, no nic váží, teďka jsme tady, dobře, výborně váží, tady váží jasně nesmrtelný lék, váží zase na tu zvlášť minci, která si vám přijde, že žila víc jako ta normální mince, ale žila zase odebrala 10 sekund váží na časové limitu, váží mi ano, jasně. Tady jde mužík se objevil, toho zastežení hned. Dobře váží. Jasně. Teďka jsem tady, dobře, když jsem si nabral svou energii, jak vidíte. Dobře, teďka tady spadneme, tady získáme další náboje, dobře. Dobře váží, tady se spadneme váží, dobře. Jasně. Výborně, bles. Tak, ale ten mi zužat bude. Výborně. Jejda. Vidíte to, co já? No, dobře, já živý. Tak, musel jsem počkat, až jo, ta nesmetal, až to nezvychová popadne. Tak já to zkusím, už se poběhnout. Dobře, stihl jsem to. Dobře, já žijí. Jasně, pak to poběhneme zpátky. Tak, teď to poběhneme zpátky, dobře, a jejda. Časovými to váží, mě fakt opravdu, pak dochází čas váží, už rychle. A už slyšíte tí kod váží. A vidí to však lepého, protože lepého nažel. A taky to vidíte, protože nám hoře opravdu je. A kvázi čas, už nám to málem vypršel, už nám ten časový limit málem vypršel. To byl děsběs, co? No nic váží, jdeme hrát 12. úroveň. A tady je. Já si teďka píšem, tady ta zase to tu se poběhl, dobře. Dobře, tady ty váš jasně na ně skočím. Dobře. Výborně, nesmrtelný vlek. A tady se oběhl toho zastržení. Dobře. Jasně váží mini. Dobře, teďka se víš tady, jak vidíte. A tady to chlapíka, a zase tady to chlapíka váží. Dobře. Tak, tady zjistí to, že to nic navíc. Všechno, tady toho sněhového mužíka. Dobře, váží mi. Ano, váží, zase nesmrtelný lék. Dobře, váží mi. Tak, ano, jasně. Tady klíč od pokladu, tady další náboje. Dobře, váží. Jejda, váží mi. Dobře. Dobře, váží, já počkám, já chvíli počkám. Jasně, dobře váží. Dobře, to jsi chtěl poběhnout. Jasně, a teďka je to tady, teďka je to samý, jasně. Dobře váží. Výborně, zrychlovák váží. Tak já je zneškodí a hezky se tady rychle poběhnu. Dobře, hezky se takhle rychle poběhnu váží. A víte, všechno možná, tak tady jsem už byl váží. Dobře, tak víte váží. Dobře váží. Jinak váží, jak víte, již mám klíč od pokladu. A jejda, tohle mě zničilo váží. Tohle mě zničilo, tak musíte potřeba, co mám dělat. Prostě to tady život.
a nebo jsem asi byl váš, jestli jsem tady byl. Dobře, já žít. Protože jíte, když někdy ztratí život, tak může být, tak to říká nějakou přesunu, pak může být, že když člověk hraje nějakou úroveň ve hře a ztratí život, tak se odvíjí od nějakého toho checkpointu a pak může mít nějaký zmatek vážný. Taky se to může někomu stát vážný, taky se to může někomu stát vážný, ano, jasně. Dobře, váží, ale jako musel se ještě proběhlo, teď to poběhlo zase, teď to musel poběhlo zase zpět, zase zpátky váží. Vážně, když říkáš, že ho navíc, dobře. Teďka tady, dobře, to je checkpoint. Dobře, váží, výborně, další zbraně navíc, dobře. Dobře, vážní, jasně. Teďka tady váží, dobře. Ano, váží mi, tak hezky to půjde, to hezky to takhle polezeme, jasně, i tady to. Teďka tady spadneme, no, dobře. Dobře, váží. Jo. Do něho i hned šoknu, tady to vás pokra, a tady získal další náboje. Váží mi. To zastržím. Jasně. Tak, do něho i hned šoknu, 4x. Dobře. A další. No, dobře. Tak, teď to si neproběhnu. No, dobře. No, váží. Tak, teď tohle to taky proběhnu, váží mi. Dobře, váží, výborně. Blesk, zrychlovací blesk. Dobře. Dobře, váží. Teďka tady. Ach, jejda, to jsem příliš přehnal, váží. No, dobře, tak se stalo, že jsem, prostě se stalo, že jsem ztratil život. Ne, radši půjdu váží, jasně. Tak se jak tak, jak jsem tam byl, váží. No, dobře. Teď to proběhnu, výborně, blesky se to objevily zpátky, dobře, tak to můžu vážit, jasně vyžít znova, dobře. Tak, váží, a zase abych to nepřehnal. No a radši počkat, až mi ten blesk nesmět, až mi ten zvěko opadne, váží. Dobře, váží, dobře, zastavím se, teď to proběhnu. Dobře, počkám. Tak, teď jsem tady váží, jak vidíte. Dobře. Dobře, váží. Dobře, jo, tady teďka váží. A tam to je prostě trochu jak si má, ale a prostě taky se netníte, protože víte, váží. Tady to dítě taková, tady ta zatečka, tady nebe se to i ožil. A i když to, takže se to bylo takové, bude takhle ve vzduchu, i když je to takhle váží jasně ve vzduchu, tak je to přesto nebezpečné. Takže si váží, a to dávejte pozor. A teď tady nějak bloudím, víte? No jasně, tady ještě něco je. Váží, ano, jasně, a tady se objevila, že jsi tady ten, to zastrží. Dobře, váží, jasně. To, dobře, teď se tam musí nějak dostat zpátky, váží, abych to nemusel, to, aby se tam nemusel jít znova, váží, aby se to nemusel dělat znova, váží, ježiš, teď nám, no, to váží, na něho hned skočím, váží. Dobře, váží. To zastrží. Váží, dobře. Jo, dobře, tady je hned další, dobře. Tak, takhle, spadneme, váží mi, jasně. Dobře. Tak, a takhle rychle to sešplháme až váž, jasně. Joha, to jsem už jako zasáhl tu cíl, váží, když jsem byl ještě na tom laně. Fikaný váž, no nic váží, dohráli jsme jak 12. úroveň. Jdeme hrát 13. úroveň. Tady je, váží. Tak, můžeme vážit, že se dějí tady, tady něco je váž, tady totiž něco je vážný. Jasně. Dobře. A tady jsou tyhle ty diamanty, teďka váž, jasně, dobře. Pardon, protože jsem si kliknul. Dobře, váží, teďka tady. Váží, tady je další, jo, tak ten si jich vezmu. Dobře, ale mohli zavít, ale jako je to hodně úzké, je to, jako víte, je to opalu hodně málo, hodně málo místa, váží, no dobře, teďka jsme ještě váží, jak víte, tady jsme získali energii navíc, dobře, tady jsme získali život navíc, ano, tak, dobře, jasně, dobře, váží, jasně, no teďka přemýšlím, jak bych to váží asi udělal, jak bych to jenom udělal, no, udělám to teďka. Dobře, váží. No, teď jak jsem, teď si musím nějak dostat zpátky. Dobře, váží.
Vypadalo to tak výborně, jak víte, jak vidí, jak se mohli vidět váží. Tak to zase taky dělají za 4 tady toho chlapíka váží. A jasný stavil, tady ten takový to již zase želím. Dobře. Jasně, jo, dobře, jasně, tam se do všeho sebral. Jasně. Dobře váží. Je, teďka jsme nějak spali, no dobře. Teďka váž, jestli, že tam zase půjdeme, jasně, jo, tady označení checkpoint, dobře. Jo, tady jsem byl váží, tak tam už nemá nic co dělat. A vlastně tady to váží, jak tam vlastně, jak tam byla ta, jak tam je ta tomáce, co se tam všechno možná vzal. Dobře váží. Teďka půjdeme tady váží, jasně. Teďka to tady vyšplháme nahou, jasně. Dobře váží. A tady je další život a váží. Dobře. Tak, hned když to poběhneme, tady si vezmeme další život. Dobře, a rychle stoupu a rychle zpátky se váží. Jo, do něho si říkal, tady do toho chlapíka, když ty říkal šoknu, jasně váží. A tady nějaká betna. To je váží jasně energie navíc. Váží u ní. Dobře. Tak, tady je energie navíc taky, ale tady teďka tím, už mám plnou energii. Hodně silu energie teď už nemám, protože on mě do mě, protože mě zasáhla ta jeho koule váží, ta jeho silová koule. A teďka jim jsem se vážil, že jsem vás pomlouvat. No dobře. Výborně, nesmrtelný lék, ten se jako váží, že hodí, ale už máme málo času. Víte o tom váží, že máme příliš málo času? Jejda váží. Dobře, já se s ní tady připravu, dobře. S tím váží, ano, jasně. Dobře, jasně váží. Dobře, teď tady bedna, jasně na ní diamanty. Dobře, jasně. A dobře, teď ho do toho šouknu, dobře, já tě taky po něm. A tady ten se objevil. A já jsem tady energii, protože jsem do něho dalkoval, že si šel do prostě. Je prostě moc bezlečka, tady nic není váží. Ne, dokoukou tam nic není váží. Je, teď se spal váží. Dobře váží. A jej, nasadí se energii. Nebo nesadí se, nesadí se život váží. Dobře. Jo, tady něco. Výborně, tohle to váží, jak jste mohli vidět. No váží. Ale tam radši, víte co, tam radši nepůjdu, víte, teď už půjdu sem. Tady je totiž páčka ke sklozní této pohyblivé plošiny. Je, tady ten se objel. Tak, dobře. Když jsem ho zastrželel. Dobře váží. Dobře. Dobře, teď tady všechny sněhové mužíky zaslužíte vás jasně, na ně skočím prostě, ano. Teď je tam tohle, jak vidíte. Dobře, jejda, já nemám klíč váží. Pořádku, boju si prostě po klíč. Je, teď zase, abych to nepřehnal. Víte, že tam tohle to váží. Váží, a jak víte, když je klíč od pokladu a od tuhly váží. Víte, a jak víte váží, klíč o nějaké tuhly váží, jasně je tady. Dobře, jsi to hned vezmu. Dobře váží. A rychle pryč, a teď zase sem váží, jasně. Dobře, jasně váží. Teď to rychle pobyl zpět a víte váží, že dokončím tuto úroveň. Je, tady je ještě bedna. Tam je nesmrtelný lék, ale to už je k ničemu všechno. Nebezpečný, už tam není nic nebezpečného váží. Po energii. No, dobře, dokončíme 13. úroveň. Výborně váží. Jsem se jenom po několik hodin a teďka váží jasně si již zájemná 14. úroveň. Váží, a taky opět pochybuju, váží si můžu opět hrát již spoustu úroveň již na konci tohoto postežení. Ty váží dneska totiž je již poslední, než vyložujeme totiž poslední úroveň a teďka váží. Je další, jak víte, ještě další měsíc červenc a ještě taky váží, takže si užíváte ty letní prázdniny váží, jako já jako dneska, jako když to video je vydané, nebo není, by to říkal, můžete se na to dívat i když žijnu se už je škola váží mý, jasně. A taky váží mý, když je měsíc červenc, tak už tak určitě váží, jasně očekáváte další, nějaký další ten vysílá nákaz za 6, ale jako jasně ze zahraničí.
bohužel váží. Já na Kyosa 6 vůbec nevydávám české, když váží, jestli již vůbec nevydávám. Víte, já na YouTube přesníku na Kyosa 6 vůbec, ale vůbec nevydávám žádné televizí, žádné televizí, já již vyrobené u nás v Česku prostě nevydávám. Vydávám pouze televizí a zahraničí, které jsou však předabované do češtiny vážení. A když tam nedávám televizí a zahraničí, ne ty, které znáte, jako je například televizí zahraničí seriál Jen počkej, nebo Tomažej, nebo Tomažej, jako mě jako, to mě jako docela zajímá, tak myslím, jestli se tady zajímá, ale jako, no prostě jako víte, že jako známý televizí zahraničí, jako například úzký seriál Jen počkej zajíci, tak takový seriál jako za časy nebudu vydávat a budu, nebo já nevím, to si ještě o tom rozhodnu. Každopádně jako ty nějaký technický zajišťují jste, tak jako mě poznat, obzvlášť od tady od Laktosa 6, když určitě očekáváte, jaký to bude, to vám neřeknu. Ale můžu vám říct, váží, že tento, že plně bez dalšího technického zajišťují na měsíc červenec, když na Kyosa 6 víte, váží mě, váží jasně, až zítra, váží. Podržíte, až zítra, když potom vidíme, kdo hrajeme tady tento díl, váží, že této hry, váží mě. Jasně. Váží, ano, jasně. Dobře váží. Přijdeš zítra. To dobře váží. Jasně. Prostě víte, první epizoda, pojďte jako prostě váží, jestli budou vycházet to prostě epizodické epizody, další, takže si už další, takže si dobře zajíčíš, na to se váží mi. Váží mi, ano, jasně. Tak taky váží, jasně. Jako teďka hrajeme mohu čekat druhý díl, ještě existuje třetí díl, který taky budu natáčet na Kyosa 6, ale teďka ale až to druhý díl, tak to nebudu natáčet třetí díl, tak nebudu hned natáčet třetí díl, hej, mohu čekat jak, mohu čekat ještě na Kyosa 6, nebudu vážit, hned potážu druhý díl, totiž to budu vážit, když víte, totiž mohu čekat třetí díl, budu hrát asi tak přibližně za třetí týdny, protože já přes se budu vydávat ty, další epizody, dobře váží, to prostě jako udělám, jasně, dobře váží, jinak teďka zpátky k hovoření o této, že váží, jak hrajeme i šílenčka, co hrajeme i šílenčka, ale stále, a jde ouhra, vypršel čas, vypršel časový limit, váží mi. Ale dobře váží, se ten časový limit zase naplnil. Dobře váží. Jasně. Dobře váží. Jasně, když jsem taky, jak víte, když jsem sem dopadl. Tady můžete vybrat váš mince. Dobře váží. Tak, to musí vážit, musí do něho šoknout. Váží mi. Ano, jasně. Jasně. Dobře váží. Tak teďka váží zpátky. Ano, váží. To když si po nás přijede tady ta pohyblivá plošina. Na ní si vezmeme již nahou. Vystoupíme již tady, váží. Dobře. A dokončíme tady 6. úroveň, váží. Dobře váží. Tak to by byla 6. úroveň, jak vidíte. Váží mi. Teďka budeme hrát, váží jasně, no jo, váží. Ale bohužel nebudeme hrát bonusové, jak moc bude bonusové potržení, protože jo, asi jak uvolím, trvá jako 9 uvolení, tak jsem podělal všechno, asi jak jsem volně, jak se něco to sice, jako prostě nebude hrát vážně bonusové uvolení, jako zbude potržení. A já vím, že jsem také ještě tehda jednou minule hrál, ale teďka se mi to nejíž vědomo na to, že si se nějak docela nepovedlo. Oni záží. To pak váží, jestli víte, váží to ono bude, jako bude na 15. úroveň, ale 15. úroveň bude na příště, protože tohle je již, jak víte, již ne, postežení váží mu. Prostě váží, ano. To je jiné postežení a tuto úroveň bude hátačný příště váží. Teďka neváží. Jo, dobře. Neváží. Dobře váží. Tohle budeme hrát až někdy, až příští video váží, až tohle to budeme již budu hrát až někdy příští video váží mi. Na Kyosa 6. Oni zváží mi. Každopádně do hlavního menu. A váží mi z dnešního videa byl to bylo všechno. Já se váží mi s váma loučím, protože k dnešnímu videu už vám nemám co říct. Jo, ještě vám něco řeknu váží, ještě si už jsem si vzal, ještě vám něco řeknu.
víte, váží, až budu vydávat další série vysílat se zdáníček, tak to bude zváží, jestli nic nějaká zákresa, že napojíš se sám zničil, napojíš se sám druhý, ti to zvážila bez nějaká zákresa, že jsi taková zvěká takového sám čest, obalajíš obrečky, opět ještě tady ten seriál zvu, zváží, ano jasně, každopádně váží, a teď už se fakt s vám už opravdu loučím, protože k tomuto videu už fakt nemám nic co říct, zváží mi, já se s vámi loučím a u příštího videu již se mnou, na shledanou.